Ahoj Stando, vím, tutoriálu je spousta. Vlastním také dvě A7 IV. Možná by nebylo špatný, kdybys natočil, jaké nastavení pro foto a video používáš. Díky. Tak tenhle ten dotaz mi napsal k poslednímu videu Petr Jilenka a já za ten dotaz moc děkuju. Je to pro mě užitečný tip, co vás zajímá a co pro vás zase můžu natočit. A tak jsem se rozhodl, že natočím tohleto video hned, jak mi to čas umožní. No a vzhledem k tomu, že je pořád zima, teprve doznívají vánoční svátky, tak mám pořád ještě poměrně dost času, takže využil jsem toho, že manželka odešla do práce, dcera do školy a jsem teda sám doma a můžu tohleto video natočit. Nevím, jestli dokážu úplně přesně vyjmenovat nebo vyjádřit to nastavení, které teďka u Sony A7 IV používám, ale pokusím se o to, budu mluvit takhle z patra, nemám žádné čtecí zařízení, ani nemám žádné poznámky, takže se to pokusím vysvětlit vlastními slovy. Co se týká focení, tak tam je to pro mě trošku jednodušší, protože focením se zabývám už 10 let a myslím si, že už to mám celkem zmáknuté. Jak jsem říkal v minulém videu, tak Sony A7 IV je úplně jiné tělo, než byl Nikon Z6 a úplně jinak se tady všechno nastavuje. Takže já bych to dneska nechtěl brát úplně ze široka, ale chtěl bych vyjmenovat nějaké základní věci, které jsem si tady nastavil a se kterými ještě nějakým způsobem pracuju. Co se týká teda focení, tak v podstatě hodně často fotím na režim A, to znamená na prioritu clony, to jsem používal i u Nikonu. U tohoto režimu používám i automatické ISO. Jinak teda, co se týká právě ISA, tak nastavování ISA jsem si nastavil vlastně tady na ten otočný volič. A v podstatě tím jenom, že otáčím doprava doleva, tak měním hodnotu ISA. S tím, že když teda dojedu na ISO 100 dolů a pootočím ještě o jeden stupeň, tak mi tam skočí automatické ISO. Takže to je vlastně jedno z těch nastavení, které mám teda nastaveno v podstatě i na manuál, i na prioritu clony. Další věc, kterou jsem si tady nastavil a která mi hodně pomáhá, nebo hodně mi pomohla při tom přechodu z Nikonu na Sony, je to, že vlastně úplně vlevo nahoře máme funkční tlačítko C3, a na to jsem si nastavil vlastně náhled. Když si skočit do náhledu fotografií, tak jsem si to nastavil právě na tu C3, protože u Nikonu právě tohleto, ty náhledy fotek byly tady vlevo nahoře. Takže jsem byl automaticky zvyklý tam prostě šahat a teďka jsem si to takhle přenastavil u Sony, což je super, opravdu každé tlačítko se tady dá namapovat tak, jak vám to vyhovuje. Takže to je další taková pomůcka pro mě při tom přechodu. Pak na C1, hnedka tady vedle hledáčku, jsem si nastavil vyvážení bílé. Pak na C4, vlastně když jsem v režimu focení, tak na C4 mám nastavenou dotykovou obrazovku. Takže C4 můžu vypnout dotyk na obrazovce, můžu ho rychle zapnout. To je v režimu focení, jinak samozřejmě v režimu prohlížení fotek je tam pořád, tak jak je to tady naprogramováno, tak je tam pořád koš. Co se týká třeba krajinové fotografie, tak tam jsem si nastavil vlastně na středový volič, tady v tom otočném kroužku, to středové tlačítko, tam jsem si nastavil jednu hodně užitečnou věc pro mě. A to je vlastně, moment, takhle, a to je opoždění závěrky. A mám to tady nastavené jako opoždění závěrky na bracketing, což je úplně super věc, protože když mám foťák na stativu a nemám třeba u sebe dálkovou nebo kabelovou spoušť a potřebuju odpálit bracketing, tak si tady nastavím, dejme tomu, 2 sekundy při bracketingu, je to tady přímo i tak označeno, nevím, jestli to tam bude vidět, tady vlastně je to vidět, no a když potom já si takhle stisknu ozubené kolečko doleva, tak si tady můžu nastavit ty hodnoty bracketingu tady dole. A ve většině případů právě u krajinářské fotky používám bracketing o 1 EV, 3 kroky. Jo, to mám teďka tady nastaveno. A jakmile to potvrdím a nastavím si tady přes to středové tlačítko, dejme tomu 2 sekundy, bracketing. A když potom fotím a zmačknu spoušť, tak po 2 sekundách se mi vlastně odpálí ten bracketing, to znamená 3 snímky.
Takže třeba zrovna tohleto je pro mě fakt super věc, protože při focení krajiny ten bracketing používám fakt hodně často. Jinak pokud k tomu budete potřebovat něco vědět fakt jako dopodrobná, tak mi to napište dole do komentářů a můžeme se o tom pobavit v komentářích, protože takhle přímo z hlavy nejsem schopný vám říct, kde přesně to nastavení se dá najít a tak dále. Takže můžeme to probrat v komentářích. Ono, jak jsem říkal minule, to menu tady toho těla je hodně obsáhlé, je tam toho strašně moc a když vlastně najedu do menu, tak je i teďka po těch 3 měsících pro mě docela problém v tom něco zase znovu najít. I když už jsem ty věci skoro všechny prohledal a už jsem si je nastavil, tak teď, když tam jdu do toho menu, tak zase bych je vyhledával strašně dlouho. To video by bylo strašně zdlouhavé, takže pište mi do komentářů a tam můžeme probrat jednotlivé prvky toho nastavení, můžeme se tam o tom pobavit, pokusím se vám to tam najít a říct, pod kterou tou položkou se to skrývá. Tak, potom tady máme tlačítko C2 nahoře a tam mám nastavenou oblast ostření. Takže zase měním si, jestli chci pevně nastřed, jestli chci malý bod S, větší M nebo L. Jo, nastavuju si tady pod tlačítkem C2 oblast ostření. Už jsem minule zmiňoval, že tady na ty tlačítka AF ON a AEL mám nastaveno ostření právě na tuhletu oblast, to je to AF ON, to je ta oblast, kterou si tam přednastavím. A potom AEL, tam mám primárně pořád nastaveno ostření na oko. Takže můžu ostřit buď na některý bod, třeba na pevný bod S, dejme tomu, nebo na širokou oblast, anebo prostě, když potřebuji rychle ostřit na oko, tak prostě zmačknu jenom AEL. Všechny tyhle ty oblasti ostření mám nastavené na kontinuální snímání. U Sony se to, myslím, jmenuje servo, nebo tak nějak, ale u Nikonu to bylo kontinuální snímání, to znamená, že dokud držím palec na tlačítku, tak mi neustále ostří. Pokud pustím, přestává ostřit, já můžu překomponovávat a pořád mám zaostřeno na ten daný bod. Na tlačítku spouště jsem si ostření úplně deaktivoval, což jsem teda používal i u Nikonu, protože když já používám vlastně kontinuální ostření a předostřím si, pak překomponuju, tak tím, že bych namačkal spoušť, nebo že bych zmačkal spoušť při focení, tak by se mě vlastně přeostřilo a to já nechci. Takže ostřím jenom na palec a pak už jenom mačkám spoušť. Jinak, co se týká paměťových karet, tak na slot 1 jsem si nastavil focení do RAW formátu a na slot 2 mám JPEG, což je asi taková klasika, takže slot 2 používám jako záložní na JPEGy. A u videa to mám potom nastaveno tak, že se mi vlastně to video zdvojuje, to znamená natáčím to stejné video na slot 1 i na slot 2. Teď mě tak napadá, že by možná bylo fajn, kdybyste mi vy do komentářů napsali, jak tohle to máte nastaveno vy, aspoň teda u toho videa, protože možná, že existuje, a já jsem na to ještě nepřišel, možná, že existuje varianta, jak třeba natáčet 4K video v 10 bitech, opravdu v tom plném nastavení, v nějakém S-logu na jedničku, a na tu dvojku natáčet třeba jenom HDčko v nějaké nižší kvalitě, aby to nezabíralo tolik místa, ale abych měl v podstatě zálohu, něco podobného jako u focení RAW a JPEG. Tak pokud něco takového jde a vám se to tam podařilo nějak takhle nastavit, tak budu rád, když mi to napíšete do komentářů, protože já jsem to zatím nikde nenašel, ale bylo by to super. Potom, co se teda týká ještě focení, tak na předním rolleru, na tom předním otočném voliči mám nastavenou clonu. Na tady tom, na pálci, na tom levém voliči mám nastavený čas závěrky a na tom pravém korekci expozice, která se samozřejmě dá tady tím tlačítkem nahoře dá zamknout. To všichni asi víte, kdo používáte Sony těla. Takže to je asi taková klasika, to tak budete mít asi nastaveno všichni. A co se potom týká samotného RAW formátu, tak ten ve většině případů mám nastavený na nekomprimovaný, to znamená tu úplně plnou velikost, hlavně třeba na focení krajiny, protože tam ten dynamický rozsah potřebuji, aby byl úplně maximální. Jinak, když třeba fotím reportáž, tak si tam umím nastavovat ten bezestrátově komprimovaný L RAW, v podstatě ten nejvyšší v té bezestrátové kvalitě. Potom na joysticku mám nastaveno samozřejmě pohyb ostřícího bodu a když joystick stisknu, tak se mi ostřící bod vždycky vrátí do středu, do té středové polohy.
No a to si myslím, že tak k tomu focení je zhruba asi všechno. Nechci, aby to video bylo nějak extrémně dlouhé, takže klidně do komentářů napište, co vám tam chybělo, co byste chtěli, aby jsme příště zase probrali, a já se tomu klidně příště zase budu věnovat. No a teďka k tomu videu. Když si přepnu na video, tak tady mám potom přednastaveno vlastně na režimech 1, 2 a 3. Mám přednastaveno video na u jedničky na 25 snímků za vteřinu, u dvojky na 50 snímků za vteřinu, u trojky na 100 snímků za vteřinu. Co se týká profilu obrazu, tak momentálně i teď vlastně natáčím do profilu P11, což je S Cineton. Přiznám se, že do S-logu zatím moc nenatáčím, jenom když jsou ty scény fakt jako třeba hodně přepálené nebo hodně tmavé, jsou tam nějaké kontrastní scény, tak tam dávám ten S-log 3. Nicméně jsem pohodlný a takhle, když natáčím třeba ten vlog, tak je zbytečné natáčet do S-logu a stačí mi vlastně S-cineton a v podstatě nemusím dělat skoro žádné úpravy v postprodukci. Je pravda, že zatím jsem se s tím ještě úplně nezžil, co se týká třeba toho S-logu zrovna, protože teprve nedávno jsem přišel na to, že S-log neumožňuje natáčet na nižší ISA, než je myslím 3200 nebo tak nějak. A já jsem pořád nechápal proč, pak jsem se teda dozvěděl na různých fórech a v diskuzích, že vlastně při ISO 3200 je ten obraz jakoby nejkvalitnější, je tam nejméně šumu, ale znamená to potom, že musíme nasazovat poměrně silné ND filtry, takže jak říkám, moc jsem se s tím zatím nezžil a moc to nepoužívám, takže zatím spíš ten S Cineton. Jinak ze Sony jsem zatím nějak extrémně moc těch videí třeba v exteriérech někde venku nenatočil, protože Sony nepoužívám zatím tak dlouho. Spíš teďka točím právě takhle interiéry. Ale věřím tomu, že jakmile začnu točit víc venku, tak se určitě dostanu i k tomu S-logu a pak třeba na to téma zase natočím další video. Jinak hodně, nebo řekl bych, že převážnou většinu těch videí natáčím na ten Tamron 2040 ve 2.8, který zase mám teďka nasazený. Je to úplně super, ten objektiv téměř vůbec nedýchá, perfektně rychle ostří, drží si zaostřený obličej nebo oko, takže na video ho můžu fakt vřele doporučit. Krásně kreslí, můžete si zoomovat, což považuji za velikou výhodu právě u videa. Co ještě k tomu videu bych řekl? Podívám se tady do nastavení. No zrovna teďka jsem tady naskočil na režimy ostření a vidím, že to, co vlastně u Nikonu bylo kontinuální, tak tady je průběžné, takže ne servo, servo je to myslím u Canonu, takže průběžné AF. Na to jsem tady teďka narazil, takže jenom tak mimochodem. Myslím si, že k tomu videu jako nevím, co úplně bych vám k tomu ještě řekl, protože, jak říkám, teprve sám se to učím, ale co asi považuji za to nejdůležitější, že jsem si fakt jako nastavil tady ty uživatelské režimy 1, 2, 3, jak už jsem říkal, 25, 50 a 100 fps, přičemž samozřejmě přizpůsobuju tomu potom rychlost závěrky na 1/50, setinu a 2/2, takže dvojnásobky, což je taková klasika u videa. Co mě ještě docela zajímavě a mile překvapilo, takže interní mikrofon, který je tady v tom těle, tak zaznamenává poměrně kvalitní zvuk. To mě celkem překvapilo, i když já teda používám mikrofon Rode VideoMic Go 2, tak tady ten zvuk vůbec není špatný a takhle, když třeba vloguju a nefouká vítr, nejsem třeba venku, ale vloguju takhle z domu, tak klidně můžu používat i interní mikrofon a vůbec to není špatné. A jinak si myslím, že to je tak zhruba všechno, co jsem vám k tomu dneska chtěl říct, aby to video nebylo nějak extrémně dlouhé. Napište mi do komentářů, co by vás ještě zajímalo, jestli nějaké konkrétnější věci, něco opravdu z hloubky toho menu. U mě je trošku problém v tom, že nemám žádné záznamové zařízení, abych vám mohl natáčet přímo, co dělám na menu. Takže buď vám to ukážu takhle přímo z toho foťáku, a nebo prostě do toho jenom musím takhle zabrousit a nějak vám to číst, což je trošku nešikovné. Takže takové ty věci z hloubky toho menu by možná bylo lepší probrat třeba jenom v diskuzi. Uvidíme. Napište mi svoje názory a já se budu těšit zase na příště. Čau.